To zvládneme, určitě. Tady taková lepítko poslední a tady je takový lepící právě proužek. Jo, že tam je proužek, taková samolepka. Se teda samozřejmě. Jo. Já samozřejmě. No. Úplně jak za mladá. Jo, myslím, že se můžete podívat na sebe. Tak já vypadám jak podsvinče. Ale má to jednu výhodu, že vypadám ještě primitivnější než normálně.